Hezký dobrý den, milí posluchači. Vítáme vás při poslechu svobodného vysílače studia TAPIN Radio, odkud vás od mikrofonu zdraví Vítex z cyklu pořadu Hovory u klávesnice, který si můžete naladit vždy každé pondělí a středu od 19 hodin. Dnešním hostem, který přijal mé pozvání do studia, je advokát, bývalý politik nebo i současný politik, pane doktore, doktor Stanislav Křeček. Zdravím vás. Dobrý den, nejsem politik. Jsem ve veřejné funkci, která vylučuje politickou angažovanost. Fajn. Takže bývalý politik a advokát Stanislav Křeček se narodil 20. května 1938 v Praze. Jako zástupce veřejného ochránce práv působí od 5. dubna 2013. Ještě dříve působil jako poslanec parlamentu České republiky za stranu ČSSD od 20. června 1998. Kromě toho byl také členem sněmovního ústavně právního výboru a je také čestným předsedou Sdružení nájemníků ČR. Pane doktore, vy jste byl 3. dubna 2013 zvolen poslaneckou sněmovnou na místo zástupce veřejného ochránce práv ombudsmana. Do funkce jste byl nominován jak senátem, tak i prezidentem Václavem Klausem. Obdržel jste 83 ze 164 hlasů, zatímco váš protikandidát Filip Ginsbír získal jen 37 hlasů. Když zpětně hodnotíte úlohu, kterou v rámci vaší profese vykonáváte už fakticky 5. rokem, dá se říci, setkává se náplň vaší práce s očekáváním, se kterým jste do této funkce 5. dubna 2013 vstupoval, vkročil, nebo jste měl poněkud jiné představy o úkolech, které jako právník budete muset řešit v této funkci? Tak já jsem byl poslancem v době, kdy se institut veřejného ochránce práv vůbec koncipoval. To bylo koncem 90. let, kdy se začal uvažovat o tom, že by se funkce ombudsmana měla v České republice řídit. Nebylo to zdaleka jednotné stanovisko. Velký odpor byl ze strany některých politických sil, čili dalo to velkou práci to ombudsmana vytvořit. Dneska je ve více než 100 zemí světa takový institut a podle mého názoru je velmi potřebný a je to velice užitečná, mám-li použít takové slovo, záležitost. Já jsem byl vždycky zastáncem zřízení, velice aktivně jsem se podílel na přípravě zákona, aniž bych někdy tušil, že v budoucnu se do této situace dostanu, nebo že budu do této situace zvolen. Také v poslaneckém klubu jsem navrhl, aby zástupkyní ombudsmana byla paní doktorka Šabatová, takže o působnosti nebo o tom, že ten institut je zapotřebný, podle mého názoru není žádných samozřejmě sporů. Ten zákon ovšem je od počátku poplatný právě té nedůvěře v tu instituci, ve složitost toho jeho fungování a podobně. Důvěře ze strany politiků nebo ze strany občanů? Ze strany politiků. Tak jak se ten zákon těžko rodil, tak samozřejmě jsou v něm věci, které možná u jiných ochránců práv, u jiných ombudsmanů nejsou a trošku ty vztahy komplikuje. Především to je ten vztah veřejného ochránce a jeho zástupce. Správně jste řekl, že já jsem byl navržen prezidentem i senátem a volen poslaneckou sněmovou, tedy ten zástupce je volen stejně jako ten ombudsman, jako ten ochránce. Že? Čili mají, pokud jde o tu volbu, stejné postavení, ale zákon, pokud jde o pravomoci toho zástupce, říká jen to, že mu veřejný ochránce může sdělit, může předat některé své kompetence. No na to, že ten člověk je volen poslaneckou sněmovou, navrhován prezidentem nebo senátem, je to, že může v těch 6letém období něco vykonávat, je to asi málo. Čili ty vztahy mezi tím ochráncem a tím jeho zástupcem jsou na jednu stranu postavené na stejnou úroveň tou volbou, ale pokud jde o jejich pravomoci, tak samozřejmě je to v tom zákoně nepřesné, je to jinak. A vytváří to samozřejmě v tom praktickém fungování některé problémy. Zkuste nám vysvětlit podstatu náplně vaší práce, nebo v jakých kompetencích se lišíte vy od paní ombudsmanky, nebo jaká agenda je svěřená vám a jaká paní ombudsmance, nebo v čem spočívá ten rozdíl, ten kontrast mezi vámi? Já bych ještě obecně řekl, k čemu ty ombudsmani vůbec jsou. Pomineme, že to je hysterická záležitost ze Švédska, kdy to řešilo vztahy mezi veřejností a králem a těmito věcmi. To samozřejmě není podstatné, ale rozšíření ombudsmanů došlo masivně po druhé světové válce z jednoho důvodu. Ukázalo se totiž, že ty záruky demokratického vývoje, které spočívaly především v možnosti svobodných voleb, nezávislosti justice, prostě nepostačovaly. Ukázalo se, že tyto záruky prostě nepostačují. Diktátoři dostávali k moci pomocí svobodných voleb. Politické procesy řídili soudci, nezávislí soudci, jo? Jakoby nezávislí soudci, tady v tom ta justice se zklamá. Čili zdálo se, že bude užitečné vytvořit té společnosti naprosto nezávislý orgán, který nic nerozhoduje, který nemá žádné rozhodovací pravomoci, ale jenom upozorňuje na to, že podle jeho názoru se děje něco, co je v rozporu se zákonem a co tedy ten zákon porušuje. Či ombudsmani nic nerozhodují, nenahrazují státní správu, jenom říkají, že podle jejich zjištění v těch nebo v oněch případech dochází k porušování zákona, porušování práv lidí a je na státních orgánech nebo na volených orgánech, jak se s tím vypořádají, jak s tím naloží. Takový poradní orgán, dá se říct. No, je to takový, řekl bych, zdvižený prs demokracie, který upozorňuje na to a sděluje to, že my nemáme jinou pravomoc, než ty věci zveřejnit. Stává se to v menším počtu případů, to je třeba ku prospěchu fungování toho veřejného ochránce říct. V naprosté většině případů nám ty státní orgány vyhoví. Ten aparát, který je v té kanceláři veřejného ochránce práv, je velice kvalifikovaný. Jsou tam vynikající právníci, je to velmi kvalifikovaný aparát, či zpravidla v naprosté většině případů ty státní orgány na naše upozornění dají. Uznají, že máme pravdu, že nepostupovali správně a napraví své jednání, změní ta své rozhodnutí a podobně. Pokud se tak ovšem nestane, pokud ten státní orgán podle našeho názoru setrvává v tom chybném postupu, podle nás chybném postupu, no tak my nemáme žádnou možnost toto změnit, my máme jedinou možnost, totiž zveřejnit to. Zveřejnit to a sdělit občanům, tady podle našeho názoru se něco děje, je na vás, jak to vyřešíte, zase obrátíte na volené orgány nebo na orgány státní správy, čili to je princip té ombudsmanské práce. Zveřejňuje případy svého zjištění a nemůže nahrazovat tu státní správu. Pokud jde o konkrétní postavení v našem případě, tak já jsem dostal záležitost do působnosti záležitosti, které se týkají především stavebního zákona, stavebního práva, katastru nemovitostí a podobně. To je druhá nejzávažnější agenda, na to chodí druhý počet nejvíce stížností. Nejvíce stížností k nám chodí na sociální věci, to znamená výpočet důchodu, výpočet dávek a podobně. A hned druhým je stavební řízení, to znamená černé stavby, nesprávně zapsané stavby do katastru nemovitostí, spory mezi sousedy, takovéto věci, které se toho týkají. Dále mám na starosti justici, protože veřejný ochránce práv samozřejmě nemůže zasahovat do rozhodování soudů, ale rozhoduje nebo posuzuje chování justice tam, kde justice vykonává státní správu. To znamená, zda nedochází k zbytečným průtahům a podobně. Nemůžeme posoudit zákonnost toho rozhodování, to je věcí samozřejmě justičních orgánů, ale zda nedochází k průtahům, zda nedochází ke snižování důstojnosti toho jednání. To všechno je věc státní správy a teď k tomu se veřejný ochránce práv samozřejmě vyjadřuje. Či to jsou ty nejzávažnější věci. Patří sem samozřejmě ochrana životního prostředí a další věci, které jsou s tím spojené. Ochrana životního prostředí, to jste mě přivedl na docela zajímavou myšlenku. Dnes je v Poslanecké sněmovně zaparkovaný návrh, který do určité míry řeší záležitosti týkající se dálnic a odkupování pozemků státem, kdy je menší manévrovací prostor pro vlastníka tohoto pozemku, kdy stát může vykupovat v rychlejším sledu ty pozemky bez toho, aniž by vlastník pozemku se mohl příliš zapojovat do hry, jak se říká. Není tam právě problém už v tom, jakým způsobem stát postupuje? Máme tu samozřejmě prolomení těžebních limitů, Jiřetín a další záležitosti, které se tady rozhodlo, že se nakonec prolomovat nebudou, tím pádem Jiřetín bude zachován. Máme tu i řadu dalších záležitostí, které jsou s tímto spojeny. Nevytváří to tady právě ten problém, kdy to těžiště moci se přesune na stát větší měrou na úkor práv samotných občanů? Byť je samozřejmě dálnice v zájmu vyšším než vlastníka pozemků, ale i tak. To, na co upozorňujete, je samozřejmě problém našeho práva, našeho stavebního zákona. Obecně je třeba říct, že prostě občané si musí vybrat. Zda budou preferovat, aby stát měl více pravomoci tam, kde jde o veřejný zájem, anebo zda bude mít stát méně pravomocí a bude preferován ten zájem soukromý. To je základní otázka práva a v tom stavebním zákoně se to projevuje velice, velice intenzivně. Je schválen nový stavební zákon, který však podle našeho názoru nesplní to, co se od něj očekávalo, totiž zrychlení stavebního řízení. Je pravdou, že v České republice to stavební řízení trvá dlouho. My jsme srovnáváni kuriózně často s některými africkými zeměmi, kde to stavební řízení trvá kratší dobu, ale prosím vás, co pak se srovnávat Českou republiku nebo poměry v našich obcích, kde je historické území mnohokrát zastavované, kde je množství sídel s nějakými jinými zeměmi, kde tomu tak není. Tady přece ten ohled na veřejný zájem, na zájem nejen toho vlastníka, toho pozemku, ale i na širší společenský zájem musí být mnohem větší. Čili tady ta složitost často je dána také těmi objektivními okolnostmi. Pokud jde o dálnice a podobně, tak to je problém takzvaných liniových staveb. Stavby, které nerealizují se na jediném místě, ale staví se v takzvané linii, dálnice, železniční tratě a podobně, kdy to běží prostě dlouho a dotýká se to velkého množství jednotlivých vlastníků. Ve většině evropských zemí jsou tato řízení jednodušší. Nikdo samozřejmě nepopírá, že ten vlastník toho pozemku musí dostat v případě toho vyvlastnění adekvátní, to znamená nějaké tržní hodnotu, aby nebyl prostě na tom škodný, kdyby to třeba prodával někomu jinému než tomu státu na tu stavbu. To je samozřejmě. Ale případ Havránkové je případ, prostě, který by nikde v Evropě se nemohl opakovat. Ty požadavky, které byly vznášeny, a samozřejmě vzniká tady veliké podezření u občanů v tom, zda se tady na tom nepodílela korupce. To celé to protahování nebylo v zájmu někoho jiného, který se chtěl podílet také na těch penězích, které od státu nakonec byly poskytnuty, ale to nám běžně lidé píší a běžně si to lidé myslí. Čili nikde jinde by se to měla. Tady jde o to, že ten majitel musí samozřejmě dostat náhradu, ale nemůže spekulovat s tou cenou nebo uměle ji zvyšovat proti veřejnému zájmu, ve kterém ta silnice nebo ta dálnice skutečně je. Takže většinou platí systém, že aniž by bylo zatím rozhodnuto o výši toho odškodného, už se tam může stavět na tom pozemku a samozřejmě řízení o tom odškodnění probíhá nezávisle na tom, mimo toto řízení a není tam stavba v tom veřejné zájmu těmi dlouhými spory odškodnění zdržována. Posudky, které ze své pozice vypracováváte, se mohou právnicky lišit od posudků samotného ombudsmana. Pokud dojde k prolnutí, prolínání nějaké kauzy, ke které vypracujete také váš právnický rozbor. Jakou váhu má potom samotná instituce ombudsmana, když se stěžující straně dostane třeba dvou různých vysvětlení, doporučení a no, je to demokratické, to je všechno fajn, ale mě jde spíše o určitou právnickou vykonavatelnost nebo vymahatelnost doporučení ombudsmana, která samozřejmě není, vy jste to zmínil, je to pouze v podstatě zdvižený prst a jakési doporučení ombudsmana, ale i přesto, co si z toho má potom běžný člověk vzít? To je v podstatě velmi jednoduché. Naše rozhodnutí nebo naše vyjádření není ničím jiným, než upozorněním na to, že tady dochází podle našeho názoru k porušení zákona a je věcí jiných orgánů státu nebo volených orgánů, aby tyto věc napravilo. My žádné rozhodnutí, které musí všichni respektovat, nevydáváme. Jo, čili ani rozdílný názor, který třeba je mezi názorem mým a názorem ombudsmanky, nemá na toto žádný vliv, protože to není rozhodnutí, kterým by byli lidé zavázáni. Jestliže toto rozhodnutí není přijato, není respektováno, je to zcela v pořádku. My nemáme žádnou pravomoc, jak ho prosadit. Jenom upozorníme, že se jí toto děje a je na veřejnosti, na veřejné mínění, jak tyto věci bude prosadit. My dáváme pravidelně každý čtvrtletí zprávu Poslanecké sněmovně, kde upozorňujeme na svoji činnost, upozorňujeme na naše názory na projednávané zákony, na činnost parlamentu, vyslovujeme jenom své názory, jak se domníváme, že by to mělo, nemělo být, ale ta naše autorita musí spočívat v kvalitě těchto rozhodnutí. Já musím říct, že jenom 6%, v 6% nám není dáno za pravdu, kdy ta státní orgán odmítne řídit se těmi našimi doporučeními a potom samozřejmě dochází ke zveřejnění těchto věcí a je na státní orgán, jak už to některé opakuji, jak tu nápravu zjednají oni. My je nahrazovat nemůžeme. Samotná funkce ombudsmana by měla požívat společenskou prestiž, renomé, určitou formu autority. Myslíte, že tomu tak skutečně je v dnešní době, když se setkáváte s lidmi, jak vnímají funkci veřejného ochránce práv ve světle případů, kdy se velká část veřejnosti nestotožňuje s, řekněme, protekčním výkladem jisté doktríny, ideologie? Paní ombudsmankou, tady se dostáváme samozřejmě na tenký led, záleží na vás, jak odpovíte, ale v podstatě, když se setkáváte s lidmi, jaký mají názor na ombudsmana i s přihlédnutím k té instituci, která u nás není příliš zakořeněná, měli jsme tu pana Varvařovského, ještě před ním pana Motejla a tak dále. Čili u nás není ta funkce tak zakořeněná jako právě v těch západních zemích Evropy, přesto požíváte, řekněme, společenskou prestiž a autoritu. No to je samozřejmě citlivá otázka, které bych já nerad se vyjadřoval, já se svými názory nějak netajím. Je pravdou, že poslední průzkum veřejného mínění ukázal, nebo jeden z posledních průzkumů ukázal, že ta autorita veřejného ochránce práv není ve společnosti vysoká, že je nejnižší za celou dobu existence této instituce. Mě to velice mrzí, já s tím samozřejmě spokojen nejsem. Zda to spočívá v odlišných názorech veřejnosti na to, jak my rozhodujeme, to já samozřejmě těžko mohu posoudit, to je věcí posluchačů, jak tyto věci posoudí. Musím říct, že ve věcech, ve kterých se na nás lidé obrací, se nic takového ovšem neděje. Tam, kde se na nás lidé obrací, v jejich konkrétních záležitostech, které řešíme, no tak tam Ta naše autorita, jak už jsem řekl, je vysoká. V naprosté většině případů nám dají za pravdu státní orgány, přihlédnou k tomu našemu stanovisku a tady tu ochranu těch práv občanů samozřejmě hájíme způsobem, který je potřebný a který těm občanům v naprosté většině případů pomáhá. Jiná situace je tam, kde se veřejný ochránce pouští do výkladu jiných právních předpisů, lidských práv a podobně. Tady už zřejmě dochází k některým názorům, které ta společnost přijímá s určitými rozpaky, ale není na mě, abych tyto věci posuzoval. Takže možná lze říci, že tu negativní rétoriku u vás šíří, nebo o kanceláři ombudsmana šíří lidé, kteří od vás doposud nic nepotřebovali. Ti, kteří od vás něco potřebovali a kterým jste pomohl, tak samozřejmě nepůjdou takto. No i takto by se to dalo říct. Ten, kdo je s našimi rozhodnutími spokojen, nebo kdo se obrátil na nás, tak samozřejmě... Ještě jednu věc, kterou třeba to souvislosti říct. Ta působnost toho ochránce u nás je ze zákona velice úzká. Směřuje jenom k posuzování činnosti státních orgánů. My nemůžeme posuzovat činnost orgánů volených, armády, policie, justice a podobně. A velká část případů, 40%, které přichází do naší kanceláře, je mimo naši působnost. Lidé by chtěli, abychom se vyjadřovali i k jiným věcem, ale zákon tomu nedává příliš prostoru a to je jeden z problémů chápání té instituce mezi mnou a paní Šabatovou. Já se domnívám, že ten ochránce by se měl vyjadřovat i k širším společenským otázkám, aby to byl skutečně veřejný ochránce práv těch lidí, aby tyto věci posuzoval. Zdá se totiž, že i na vládní úrovni se k tomuto názoru začíná názory spíše přibližovat, protože v poslední době vzniká dojem, nebo vznikají návrhy, aby úřad veřejného ochránce byl také pověřen ochranou lidských práv. My u nás totiž nemáme, na rozdíl od jiných zemí, státní instituci nebo veřejnoprávní instituci, která by posuzovala dodržování lidských práv. Jsou to Helsinský výbor nebo další organizace, jako na úrovně jakýchsi neziskovek, ale státní orgán, který by posuzoval dodržování lidských práv, tady nemáme. A já se domnívám, že to je chyba, že i když to zákon nesvěřuje, tak by samozřejmě to veřejný ochránce práv měl. A nesvěřuje tuto činnost neoficiálně ministr bez portfeje? Ministr bez portfeje samozřejmě není orgánem nezávislým. To je orgán výkonné moci, který samozřejmě má legislativní povinnosti a samozřejmě další, ale není tím, co by stalo mimo tu výkonnou nebo soudní moc, jako je tomu ombudsman. Bylo by to doplnění této činnosti. Já bych ještě v této souvislosti upozornil na to, že v České republice totiž vzniká taková praxe, jestli nám Evropská unie uloží zřídit nějaký orgán, no tak u nás se nezřídí ten orgán, ale hodí se to, jak si řekl bych, nějaké k ombudsmanovi. Takže bylo potřeba zřídit orgán, který by sledoval činnost tam, kde dochází k omezení svobody pohybu občanů. Věznice, sanatoria, nemocnice, domovy důchodců a podobně. Jinde to dělá samostatný orgán, u nás je to svěřeno ombudsmanovi. Či kromě své zákonné činnosti, která se týká kontroly té veřejné správy státního orgánu, my ještě kontrolujeme také činnost nebo poměry tam, kde je omezena svoboda občanů. Otázka diskriminace. Národní mechanismus, který sleduje, zda dochází k diskriminaci, rovněž bylo svěřeno ombudsmanu jako další působnost. V poslední době bylo svěřeno, aby dohlížel na zachovávána práva osob se zdravotním postižením. Opět to má dělat ombudsman. Ombudsman má také dohlížet na to, jak jsou dochovávána práva vyhoštěných občanů. Čili ta pravomoc toho ombudsmana se velice rozšiřuje. Aniž by došlo k nějakému posílení nebo k nějaké k nějakému zvážení, zda to ještě dále může být monokratický orgán, kdy jediný člověk, jediná osoba rozhoduje ve všech těchto přidaných záležitostech, kde jinde v jiných zemích jsou proto zřízeny samostatné orgány, samostatné instituce s rozsáhlými pravomocemi. No vidíte, to jsou zajímavé informace a rozšířuje se i tým, který spadá vlastně pod gesci kanceláře ochránce práv, veřejného ochránce práv, nebo právě tyto činnosti jsou dávány na vrub pořád tomu též počtu lidí, který už pracoval pod vámi předtím. No to právě ne, a možná by to samozřejmě nebylo. Když jsme schvalovali zákon o veřejném ochránci práv koncem 90. let, tak se počítalo s tím, že bude mít kancelář ochránce kolem 40 zaměstnanců. Dneska jich má více než 110 a s dostajícím pravomoci máme možnost přijímat další občany. V letošním roce vláda schválila možnost navýšení našich občanů. My už se do té stávající budovy prostě nevejdeme, takže nyní bude docházet k přístavbě k té budově. Budeme přistavovat další křídlo, kam budou tito noví právníci nebo noví pracovníci tedy umístěno. Zatím budou umístěny ve stísněných poměrech ze stávající kanceláří, ale ideální to rozhodně není. Doufáme, že ta přístavba naší instituce proběhne rychle a budou ty lidé mít důstojné podmínky pro svoji práci. Ale já osobně nevidím to rozšiřování pravomoci příliš šťastné, protože se tím stírá ta původní práce toho ochránce práv, právě to ochránce práv těch obyčejných lidí. Děláme kde co a často na vyřizování těch stížností občanů už nezbývá tolik času a někdy ani sil. Vy jste také čestným předsedou Sdružení nájemníků České republiky. Vrátíme se do roku 2015, když jsme tady hovořili částečně o té diskriminaci, kdy Anna Šabatová poslala romskou aktivistku, občanskou aktivistu do jedné realitní kanceláře na severu Čech, aby zjistila, zda diskriminuje Romy. Ta romská aktivistka potom žalovala makléřku o omluvu a 100 tisíc korun. Vy jste se proti této provokační taktice, můžeme to tak nazvat, vymezil v Lidových novinách v článku z 2. dubna 2015, respektive jste poskytl váš právnický rozbor z jiné perspektivy. Ta makléřka dokonce v týdeníku Reflex uvedla, že v tentýž den pronajala byt také jiným Romům, čili šlo o individuální hledisko, nikoli o diskriminaci, rasu, původ, etnicitu a tak dále. Když ale ten problém pojmeme poněkud šířeji, nezdá se vám, že tu hrajeme takovou podivnou hru politické korektnosti, směsici zamlčovaných skutečností, alternativních faktů, ostentativní vyhýbání se přímému sdělení, a to je ve skutečnosti ta věc, kterou lidé nesnáší. Ne, že by se jednalo o latentní jakýsi rasismus, který je připisován většině Čechů, ale v podstatě se jedná právě o, řekněme, selektivní filtrování těch skutečností kolem určitých etnik. A to je právě to, co lidi štve. Popsal se to naprosto správně. Je to věc, kterou já se nesmiřuji a kterou se snažím nějakým způsobem změnit. Já jsem Sdružení na ochranu nájemníků nebo Sdružení nájemníků České republiky založil začátkem 90. let po změně politických poměrů. Byl jsem dlouhá léta jeho předsedou. Potom, když jsem se začal zabývat tou poslaneckou prací, tak jsem z této funkce samozřejmě odešel. Už tam jsou i jiní lidé ve vedení, já jsem v té funkci toho čestného předsedy. Jinak ne, ale samozřejmě ta bytová problematika stále zajímá, věnují se jí i profesně. Jsem autorem celé řady nejen odborných článků, ale i publikací a knih a komentáří k zákonům, která se touto zabývají, či dále se tím zabývám. Otázka diskriminace a politické korektnosti je jedním z nejzávažnějších otázek, kterou v této věci posuzujeme, především proto, že to pojímání té politické korektnosti nám brání v tom, abychom poznali, o co vlastně jde. Já vám řeknu příklad inkluze na školách, se k tomu vrátím, ale v předminulém čísle časopisu Týden byl zveřejněn rozhovor o inkluzi, o přijímání dětí romských do škol, do normálních škol, kde jedna z těch dotázaných dotázaných lidí nebo maminek, které řekla, já jsem Romka, ale mezi špinavé cikány své dítě nedám. Čili jasně řekla, o co jde. Tady přece nejde o ten rasismus, ale jde o to, že někteří lidé se chovají nepřijatelným způsobem, bez ohledu na jakýkoliv rasismus, a to přece ty občané vidí. Pokud to budeme popírat, no tak samozřejmě se nikam nedostaneme. Samozřejmě, jestliže přijde do realitní kanceláře Rom a řekne, já chci najmout byt, a ona mu to odmítne jen proto, že je Rom, tak je to samozřejmě diskriminace. Ale přece v té práci toho veřejného ochránce práv nemůže být jen to suché konstatování. Musíme se také ptát, proč se tak děje. Proč, když tam přijde Ukrajinec, je jiná situace, když tam přijde Vietnamec, je jiná situace. A proč zrovna v těchto případech? No, protože ta obecná lidská zkušenost bohužel říká, že ne všichni Romové, ale mnozí z nich samozřejmě se k tomu bytovému majetku chovají způsobem, který lidé zjevně vidí ve všech obcích. Ty vyloučené lokality vytvořil kdo? Kdo vytvořil ty domy a byty, které nyní musíme bourat, protože jsou zcela vybydlené, obce schání peníze, jak to zbourat, ty paneláky, které jsou, kdo to zničil? Kde jsou ty lidé, kteří v těch bytech bydleli a zničili? Ale to přece občané vidí. A z politické korektnosti to popírat nebo obviňovat lidi z rasismu je jednoduché a laciné. A to je ta cesta těch mnohých neziskovek. Lidé prostě šmahem nazývají rasismem, lidé jsou takové uráženi, dochází k nejednotě ve společnosti, k věcem, kde ty lidé samozřejmě s tím potom nesouhlasí, a odlišit potom, kde je ten skutečný rasismus, to se samozřejmě neděje a samozřejmě to potom nahrává různým extremistickým silám, které to chtějí vyřešit nějakým radikálním silem, což ovšem nejde. Čili tady to odložení té korektnosti, popsání toho problému, čím to skutečně prospívá, proč se ty lidé takto chovají k některým a k některým nikoliv, je by velmi pomohlo k řešení toho problému, který samozřejmě je stále otevřený a stále se, myslím, více tím vznikem těch vyloučených lokalit ještě více prohlubuje. Proč si myslíte, že se u nás nejen tedy kolem Romů chodí po špičkách? Vždyť přece pokud je platné nějaké zákonné ustanovení, jsou ustanovená pravidla, protože v demokracii je potřeba hrát podle pravidel. Tak čeho se bojíme, nebo proč se bojíme pojmenovat věci pravými jmény? Protože tu máme třeba Romy v ubytovnách, který nikdo nepronajme, a potom spoustu obecních bytů, kdy zastupitelstva Romů tyto byty prostě nepronajmou, a protože nechtějí stížnosti sousedů, nechtějí zničené zapalované byty, nechtějí, aby se odpadky házaly z oken, když to tak prostě je. Přesně o tom jste teď mluvil. Jo. Jak jsme dospěli do toho stádia, kdy se bázlivě ohlížíme přes rameno, krčíme se v rohu v obavách, aby nás nějaká agresivní, bojovná, aktivistická neziskovka sekirnicky neokřikovala z rasismu, a bojíme se vlastního stínu. To se netýká jenom Romů, ale extrémní politické korektnosti všeobecně. Už se neříká třeba chudí lidé, ale sociálně vyloučení, už se neříká hladomor, ale potravinová nejistota, už se neříká cikán, ale Rom, jo, když to přeženu. Tak co je tohle za svobodu slova? Ta svoboda by se měla rozšiřovat, ale zatímco mně se zdá, že se stále více zužuje. Nemáte také takový pocit? No, protože se bojíme, my se bojíme těch důsledků. Samozřejmě nikdo z nás si nepřeje, aby v našich obcích na veřejnosti bydleli lidé pod igelitem, aby děti běhaly po ulicích, aby jim mámy neměly co dát k jídlu, jako je to v jiných městech, aby lidé bydleli po parcích a podobně. Ale my ten problém neumíme řešit. My ho neumíme řešit na úrovni těch lidí, nevíme, jak s těmito lidmi zacházet, nevíme, jak se k ním chovat, a nevíme, jak jim to právo bydlení zajistit. V zemích, kde není příliš ohledu na ty lidská práva, no to prostě neřeší. Kdo si nenajme byt, no tak ho prostě nemá, bydlí na ulici, bydlí v parku, každý to může v té západní Evropě sledovat, samozřejmě, ale my tu otázku toho sociálního bydlení, to znamená bydlení lidí, kteří si nemohou dovolit ten tržní nájem zaplatit, samozřejmě vůbec neřešíme. Ne neohlédneme-li ještě navíc od toho, že to bydlení u nás je nesmyslně drahé. My jsme přece jedna z nejdražších zemí v Evropě. Jak jsme se dostali k tomu, že u nás je v Praze bydlení dražší než v Paříži? Z jakého důvodu je bydlení dražší než v Paříži? A nyní ještě nám Evropský soud uložil, abychom odškodnili majitelé domu za regulaci nájemného v 90. letech, kdy samozřejmě ty majitelé neměli na to, aby opravili ty domy, které jim byly vráceny. No ale ani ty nájemníci neměli ty peníze na to, aby je dali těm majitelům, aby mohli ty domy opravit. To byl přece obecný stav. A řešit to dneska tím, že jednu část teda zvýhodníme, tím, že jim dáme, to přece není možné a vytváří to velmi nepříjemné konsekvence. Čili my nemáme koncept sociálního bydlení, nemáme bydlení pro lidi, kteří prostě nechtějí nebo neumějí žít v těch panelácích, nikdo se tomu nevěnuje, nebo jen velmi okrajově malá část lidí. V Brně například je ta činnost velmi úspěšná v tom malém počtu lidí, kdy oni skutečně sledují ty lidi, starají se o ně, dbají na to, aby se chovali řádně. To je možné, ale masivně v tom velkém počtu, jak nám ty vyloučené lokality rostou, se to prostě neděje a stát si s tím prostě neví rady. Jednoduše říct, padni komu padni, nemáš byt, no tak půjdeš na ulici, to prostě není možné. Tak to se zacházet nemůže s lidmi. Ty lidé se do této situace dostávají nejen z vlastní vůle, ale také s ohledem na společenské poměry, které tady panují a podobně. Čili to všechno musí stát řešit, ale musí řešit způsobem, ne tím, že bude občany obviňovat z rasismu, ale musí to řešit na úrovni potřeb těch lidí, které to bydlení potřebují. Co se týče bydlení, ještě bych u této otázky chvilku rád setrval. Od 1. dubna 2006 vstoupil do účinnosti zákon 107, který stanovoval maximální výši nájemného, kterou může pronajímatel požadovat. Nájemné se v dalších letech zvyšovalo u 750 000 domácností, zhruba českých domácností, o 20%. Ovšem došlo ke zdražení, respektive ke spekulativnímu zdražení nemovitostí a nájmy rapidně rostly. V roce 2008 o 23% a v dalších letech o 30%, někde dokonce o 40 nebo 50%, zejména ve Středočeském kraji. V České republice máme řadu seniorů, u kterých díky deregulaci nájemného samotný nájem schlamstne, pokud mohu použít tento výraz, většinu jejich příjmů, zatímco například v Německu je zákonem stanovena hranice, kdy musí nájemné činit 1/3 důchodu, čili zhruba 400 ze 1200 eur. V Rakousku se nájemné u lidí nad 65 let také nesmí zvyšovat. U nás se tento nepoměr řeší od roku 2006 až do dnes prakticky 11 let a tohle sociální napětí, které se zvýšilo ještě více po roce 2008, je tu stále. Co je u nás špatně? Proč nejsme schopni za těch 11 let tento zákon vyřešit, když vy jako profesionál se podíváte zpátky? Popsal se to naprosto přesně. To, co říkáte, prostě nechtějí někteří naši představitelé slyšet. Že prostě ta regulace nájmu je v celé Evropě. Prostě nikdo nechce slyšet, přestože ta realita je taková. On ten vývoj, pokud by to teda posluchače zajímalo, je toho nájemného po změně politických poměrů je tak složitý, že ho obtížně vysvětlujeme zájemcům ze zahraničí. Já vám řeknu proč. Po změně politických poměrů bylo jasné, že ty lidé peníze nemají. Že prostě musí být nějaká regulace, která by to nájemné postupně zvyšovala. Byla to vyhláška 176 z roku 1993, která stanovila, mnozí si to ještě pamatují, každý rok se nájemné zvyšovalo podle 4 v koeficientu. 1. července se nájemné zvyšovalo. Byl nastaven jakýsi rytmus, který zvyšoval to nájemné, čili přinášel do toho bydlení stále více a více peněz. To se bohužel majitelům domů a bohužel i některým silně pravicovým politikům nelíbilo, takže podali žalobu Ústavnímu soudu a Ústavní soud tuto vyhlášku zrušil. Zrušil ji. Takže najednou tady nebyl žádný právní předpis, na základě kterého by se nájemné mohlo zvyšovat. A zákon zůstal stejný. Zákon říkal, že nájemné se sjednává buď dohodou, nebo na základě právního předpisu. A ten právní předpis ústavní soud zrušil. Ústavní soud totiž naivně předpokládal, že jakmile dojde ke zrušení této vyhlášky, no tak samozřejmě všechny zákonodárné orgány okamžitě přijmou nový zákon, lepší. No ale to se nestalo. Ten zákon jsme čekali desítky let. Čili tady byla situace, kdy dlouho žádný zákon přijat nebyl a to nájemné se zvyšovat nemohlo. Aby se ta situace ještě zhoršila, tak v polovině 90. let přišlo ministerstvo financí s vyhláškou 30 z roku 95, vyhláškou, která nemá obdoby nikde v Evropě. Nikde v evropském právu nemělo obdoby to, co tato vyhláška stanovila. A to stanovila neuvěřitelnou záležitost, že na nově uzavírané smlouvy už se žádná regulace nevztahuje a naopak regulace se bude vztahovat na ty uzavřené smlouvy. Čili ta regulace nájmu se vztahovala na ty lidi, kteří měli uzavřené nájemní smlouvy, ale na nové smlouvy už žádná regulace se nevztahovala. Bez ohledu na sociální postavení těch lidí. Přece ta regulace nájmu měla smysl jen tehdy, pokud chránila lidi sociálně potřebné, kde bylo třeba chránit. Ale tady se to nestalo. Tady se ta regulace stala podle data uzavření smlouvy, což nemá nikde obdoby. A tady vznikl ten problém, že byly u nově uzavřených, u mladých manželství, u nově uzavřených smluv, byly teda jim nikým neohražené. A naopak u lidí, kteří bydleli v bytech, ve svých bytech, kde byli 30-40 let, ta regulace se dále vztahovala. Čili ty výtky, bohatí lidé byli v regulovaných nájmů. No ale oni přece za to nemohou, oni bydleli v těch bytech třeba 40 let a že ministerstvo financí řeklo, že na ně se regulace vztahuje, nebyla jejich zásluha ani vina. A naopak u mladých manželství, které uzavíraly nové smlouvy, no tak žádná regulace neplatila, no a to samozřejmě zasáhlo velmi negativně ten vývoj. Vláda to řešila různým způsobem, přijímala různá opatření, no a potom byl přijat ten zákon 107, potom později, který nastavil nějaké to zvyšování a pak to byl občanský zákoník, který už ty věci postavil trošku jinak. Čili ten vývoj byl velmi složitý, ale tvrdit, že to je vina těch lidí, že neměla být žádná regulace, no kdyby nebyla žádná regulace, no tak samozřejmě ty lidé by o ty byty přišli, neměli by kde bydlet, starali by se prostě dovolit. A to ten stát prostě připustit nemůže. Ta necitlivost toho rozhodnutí těch evropských soudů nás přivedla právě tam, kde dneska jsme. Je to bydlení je drahé, kdy po celé Evropě probíhají demonstrace za regulaci nájemného, protože to bydlení se všude stává zcela nespravedlivě drahou záležitostí, bez které se lidé neobejdou. Jestliže zdražím nějakou potravinu, no tak si lidé koupit nemusí, když je drahý uherák, no tak si ten uherák nekoupím, budou se živit točinákem, že? Ale u bydlení to prostě neplatí. A to už říkal Václav Klaus, který mu to pravicoví poslanci stále vždy. On vždycky říkal, u bytů neplatí to, co platí u jiného druhu zboží. Se zvyšováním ceny neklesá nabídka. Když budou zvyšovat cenu nějakého produktu, no tak budou ty zájemci postupně odpadávat, až dostanou ty, kteří jsou odpadávat. Ale to přece u bydlení platit nemůže. Ta poptávka je pořád stejná. Bydlet se prostě musí. A zajišťovat majitelům domu takovýmto způsobem zisk z toho, co je sociálním právem, je velice nevhodné a hlavně nespravedlivé. O mzdách řidičů autobusů se dlouho jedná, nejsme schopni ty lidi zaplatit, ale majitel domu jenom proto, že dá nějaké byty k bydlení, má zajištěno takový příjem, o které se prostě málo komu zdá. No, takže se možná týká i soukromých ubytoven, do kterých spadají nejen ti lidé, kterým nikdo nájem nepronajme, nebo byt nepronajme tedy, pardon, tak jejich sociální dávky čerpají baroni, takzvaní baroni, kteří tyto ubytovny postavili a vybudovali si lukrativní kšeft s chudobou, ale jednak je tu spousta lidí, kteří se propadli do ubytoven právě díky deregulaci nájemného, protože na komerční nájem jednoduše nedosáhnou. Už raději nehovoříme o cizincích na ubytovnách, na soukromých ubytovnách, to je kapitola sama o sobě, že pracovní agentury, dovážící cizince, ubytovny a tak dále. Takže jaké byste spatřoval východisko z této situace, pokud nějaké vůbec je? Můžeme ho načrtnout v několika minutách, protože samozřejmě je to problém velmi komplexní, který vyžaduje řadu studií, řadu porovnání, jaký model by byl asi nejvhodnější, ale je vůbec nějaké východisko z této situace? Já velmi nerad slyším řeči o baronech žijících s chudobou a tak dále. Ale vždyť to jsou přece lidé, kteří dali bydlení, kterým by nikdo jiný byty nedal. Vždyť ty lidé, můžeme si o tom myslet cokoliv, já tomu ještě něco řeknu, ale přece ten základní problém je v tom, že tyto lidé poskytli bydlení lidem, které nikdo jiný neubytuje. Ty rodiny, které devastují ty byty, žádná obec neubytuje. Nemluvím o soukromém vlastníkovi. Máme 800 bytů třeba v Ostravě volných, ale těmto lidem je nikdo nedá. No protože i ta obec musí s tím bytovým fondem zacházet s právem žádného hospodáře, či nenechat si ho zničit a tak dále. Či těmto lidem toto ubydlení poskytli tyto takzvaní obchodníci s chudobou. No ale kdo ty peníze poskytuje? No stát samozřejmě, stát. Že to dochází až komickým nebo gigantickým rozměrům, to je jiná věc. Máme jistého pána K, nechci jmenovat, ve Středočeském kraji, který vlastní 300 bytů, které pronajímá těmto osobám, který každý měsíc od státu inkasuje desítky milionů korun. To je prostě obchod, o kterém nemá nikdo ani tušení a o kterém nikdo nechce radši ani slyšet. Ale proč to stát dělá? Proč to stát nechal těmto soukromníkům, aby se na tomto obohacovali a neřeší tu situaci sám? Protože nechce kousnout toho kyselého jablka, že prostě musí nějakým způsobem zajišťovat bydlení lidem, kteří v normálních bytech nežijí a nejsou schopni žít, devastují ten bytový fond, ale přesto právo na bydlení mají na určité úrovni. A to stát nechce slyšet, od toho jsme prostě oddalováni, radši obviňujeme lidi z rasismu, že tam nechtějí přijmout rodinu, která celou noc dělá nepořádek, lidé se nevyspí a tak dále, a my ty lidi, kteří jsou ty sousedy, obviníme z rasismu, přesto nic takového není. Oni mají svoje práva v klidu žít, jim to znemožňuje. Čili že to vina státu je nechá a že to ty baroni prostě z toho žijí, to je sice smutné, nehorázné, nespravedlivé, ale oni tady nahrazují činnost, kterou měl převzít stát a ten to prostě nedělal. Já jsem vždycky tvrdil, že by ty ubytovny měl vlastnit stát, ty lidi ubytovávat, na nějaké úrovně ubytovávat, na přijatelné úrovni ubytovávat, ale nevyplácet žádné dávky majitelům, soukromníkům, kteří nahrazují činnost státu. Hovoří advokát Stanislav Křeček, zástupce veřejné ochránkyně práv. My si chvilku zahrajeme a po písničce se podíváme na další dva fenomény, a to jednak inkluze ve školách, jednak ve školkách i základních školách. A potom se zamyslíme nad tím, zda bychom se měli připravovat na postupný plíživý proces islamizace. Podíváme se na několik kauz, ve světle kterých si tuto otázku přejmíme. Posloucháte Svobodný vysílač, studio TAPIN Radio, od mikrofonu vás zdraví Vítek, přeji hezký večer. Tak máme po písničce, takže vás tu opět vítáme v druhé polovině dnešního pořadu. Zdraví vás Vítek ze studia TAPIN Radio na Svobodném vysílači CS. Posloucháte cyklus pořadu Hovory u klávesnice. Jehož dnešním hostem je advokát Stanislav Křeček, zástupce veřejné ochránkyně práv. Pane doktore, vítejte ještě jednou u nás. Ano, dobrý den. Já se musím především vyjádřit tomu advokátovi. Advokát je činnost, je to zaměstnání, kterou vykonává každý, kdo je členem advokátní komory, musí být povinně členem advokátní komory a podobně. Já nemohu s veřejnou funkcí, kterou zastávám, zástupce veřejné ochránkyně práv, některé činnosti vykonávat, že já nemohu vykonávat funkci poslance, nemohu vykonávat žádnou placenou činnost a nemohu ani vykonávat práci advokáta. Čili já jsem sice členem advokátní komory, ale činnost advokáta mám přerušenou, nevykonávám činnost advokáta, či nejsem advokátem v činné službě, mám tu činnost přerušenou, mohu se věnovat jen té veřejné funkci, do které jsem byl zvolen. Já jsem původně působil v justici v 70. letech, ale byl jsem z politických důvodů sice vyhozen začátkem 70. let. Přibyl jsem se různými pracemi a opět jsem se důstat se vrátil až v 90. letech, kdy jsem se stal členem advokátní komory a od 90. roku vykonávám práci advokáta. Vykonával jsem i v době, kdy jsem byl poslancem, tam to na rozdíl od dnešní práce, tam se to nevylučovalo. Tak, jak jsme slíbili před písničkou, podíváme se na další fenomén, který je zaváděn dokonce už do školek, a tím je inkluze. Shodneme se na tom, že předškolní výchova má přispět k rozumovému a tělesnému rozvoji, rozvíjení základních pravidel chování, základních životních hodnot, také odstraňovat nerovnoměrnosti ve vývoji dítěte. Ovšem, úloha u mnoha školek jsme svědky slučování skupin dětí ve věku kolem 3 let s dětmi ve věku nad 5 let. Jak všichni víme, ten rozdíl mezi schopnostmi 3letých a 5letých dětí je obrovský. Neznemožňuje tento způsob inkluze naplňování té základní funkce předškolní výchovy, kdy se musí program starších, rozvinutějších dětí zpomalovat kvůli dětem mladším, které ty perceptivní a kognitivní schopnosti tak rozvinuté nemají, pokud se zeptám trošku provokativně? To je asi odborná otázka, jejíž posuzování mě nepřísluší nejen k úřadu, který zastávám, ale také ke vzdělání, které mám. Já tohle posuzovat nemohu, ale já bych z hlediska mé činnosti upozornil na jinou věc. Kdo tu inkluzi potřebuje? Inkluzi přece potřebují děti, které, nebo respektive takhle, potřebují tu inkluzi děti, kterým se rodiče věnují, kteří se už, když jdou do školy, naučili znát některá písmenka, kterým rodiče čtou pohádky, který dneska umí obsluhovat ten iPad a podobně, kteří už si umí zacházet s těmi věci, kteří rozeznávají barvy, znají dny v týdnu, znají hodně. Nebo to potřebují spíše ty děti, které nejsou tímto rodinným prostředím už na tu školu připraveny, kteří neumí ani česky často, kteří neviděli v životě knihu, kteří neznají čas, neznají barvy. Čili takovéto děti přece potřebují tu inkluzi a pro ně je především potřebná. Ale smíchat to dohromady, učinit tu inkluzi povinnou způsobem, kterým se to stalo u nás. A to je ta věta, kterou jsem já použil na začátku tohoto rozhovoru, kdy ta Romka říká, já jsem Romka, ale mezi špinavé cikány své dítě nedám. Říká to v této souvislosti. Já samozřejmě své dítě nedám tam, kde budou ty děti, které neumí ani česky, nemají knihu, v životě neviděli knihu. Ne jejich vinou, to není jejich vina, ale přece jinak musíme přistupovat k dětem, které potřebují předškolní vzdělání, potřebují se nějak uvést do toho, potřebují se připravit na tu školní docházku zcela odlišně od lidí, od jiných dětí, které takovouto potřebu mají nebo tak naléhavě prostě nemají. A to jsou dvě odlišné skupiny, o kterých my nechceme nic slyšet, kde nám politická korektnost zbrání, abychom toto pochopili a abychom vůbec to nějak zavedli. Řadě lidí ta povinná inkluze samozřejmě brání, protože oni to děti musí dělat povinně do toho, musí tam být celý týden, namísto toho, aby si ho maminka vzala odpoledne, když se jí to hodí a podobně, či zadělí to, protože to děláme bez ohledu na ten reálný stav a to je samozřejmě chyba. A jak na inkluzi z pozice zástupce veřejného ochránce práv pohlížíte v rámci základního školství, kdy se kromě dětí s tělesným postižením stále častěji umístují do základních škol děti s mentálním postižením? Já se tam také trošku provokativně. Nejsou porušována práva většiny dětí přizpůsobováním osnov dětem s mentálním postižením, s čímž se potom pojí i benevolentnější hodnocení, klasifikace, což mohou zdravé děti vnímat rovněž jako určitou nespravedlnost a v konečném důsledku to může vytvářet ještě větší bariéru a pocit křivdy, než pocit sounáležitost se slabšími dětmi. Jo? Takže nejsou porušována práva většiny dětí přizpůsobováním výuky ve směru k dětem s mentálním postižením v rámci inkluzivního přístupu ve školách. No, v zásadě platí, že všechny děti mají právo na odpovídající vzdělání. To je to základní právo, prostě všechny děti mají právo i bez ohledu na svá postižení, na svoji rodinnou výchovu, na svoji sociální postavení. Mají samozřejmě právo na to, aby se vzdělávali. Ovšem musí to být činěno úměrně k jejich schopnostem a k jejich možnostem, které jsou. Pokud toto přehlédneme, a řada pedagogů na to poukazuje, pokud to přehlédneme, tak se dostáváme do situace, která je neúnosná. Podívejte se, díky praktickým školám, díky k těm neinkluzivnímu vzdělávání výjimky, přece vede k tomu, že u nás je prakticky nulová negramotnost. Na rozdíl od jiných zemí, kde to prostě nedělají, kde se tomu nevěnují, ani v těch praktických školách, kde ta negramotnost třeba u Romů je vysoká určitým procentem, ale u nás ne. A stále je nám na té evropské úrovni vytýkáno, jak se o té domy špatně staráme, ale to prostě není pravda. My to jenom děláme jiným způsobem, který odpovídá tomu úrovni té schopnosti se vzdělávat a podívat té části, ale to musí dělat odborníci, to nemohou dělat politikové, to nemohou dělat neziskovky, které se tím živí, to je prostě špatný přístup. Tady musí být speciální pedagogika, těm se musí dát za pravdu, těm musí být dopřáno sluchu, aby oni řekli, jak naplnit to právo dětí na všeobecné vzdělávání, a to je podle mě velice, velice rozhodující a to se zatím samozřejmě neděje. Spíše to mají v rukou politikové, kteří to řeší s ohledem na politickou korektnost a dopadá to tak, jak to dopadá. Tak, jak jste říkal, vzniká počet. Ty děti jsou nespokojeny, jak ty zdravé, tak ty jiné děti. Spokojené není s nimi nikdo, spokojené jsou rodiče, dávají si děti do jiných škol, zakládají se soukromé školy, aby se tomu rodiče vyhli těmto věcem. To všechno je únik před nekvalifikovaným rozhodováním, které nepřihlíží k té realitě, nepřihlíží k tomu, aby se to řešilo podle rozumu a nikoli podle nějakých ideologických proklamací nebo předpokladů. Když to hovoříme právě o těch ideologických proklamacích, právech, neziskovkách, víte, ono, když se vždycky někdo zaníceně a plameně ohání lidskými právy, tak jde vždycky o nějakou novou menšinu, ať se jedná o lobby LGBTI komunity nebo muslimskou lobby, které se také dostaneme za chvilku, feministickou lobby, anebo další menšiny, těch, co rádi konzumují špenát, menšina, co ráda žvíká peppermintové žvíkačky, menšina, co ráda chodí po hlavě, odstrkuje se ušima. Prostě vyneřuje se tu mnoho obskurních menšin, které občas spojí velmi bizarní prvky, a čím extravagantnější ta daná menšina je, tím více agresivity vykazuje ve směru k prosazování ústupků na většinové společnosti. Jenže tady vzniká paradox, že synonymem lidských práv jsou menšiny. Jakoby skoro práva pro většiny neexistovala. Takže zatímco práva pro menšiny se stále rozšiřují, děje se tak na úkor většiny. Jejich práva se nejen neřeší, ale dokonce i zužují. Nemáte také takový ten pocit, že za pár let bude tou opomíjenou, utlačovanou skupinou většinové obyvatelstvo, zatímco bojovné menšiny budou právě těmi, které budou diktovat směřování společnosti? Také trošku provokativní otázka. To je nejhorší, co se mohlo lidským právům stát. To, že většina lidí dneska vnímá jako práva menšin. Ale tak tomu přece není. Ten lidská práva by měla být přece denním chlebem naprosté většiny občanů. Měla být samozřejmou součástí života všech občanů. A pokud jsme vytvořili v této republice, bohužel, a my jsme ho vytvořili, stav, kdy se má za to, že lidská práva jsou jenom pro menšiny, no tak je to samozřejmě katastrofa. To nejhorší, znovu říkám, to nejhorší, co se lidským právům mohlo stát. A já už jsem to nedávno napsal, nebyla s tím velká spokojenost v našem úřadě, ale já si myslím, že nový veřejný ochránce práv bude muset vrátit lidem tu důvěru v ta lidská práva, aby skutečně bylo jasné, že ta lidská práva jsou praně. Oni se samozřejmě, ta lidská práva, vyvíjejí. V čem? No, když se začalo mluvit o lidských právech, někdy v tom 17. 18. století, kdy se začaly nějaké na té evropské úrovni ve Francii, ale třeba i v Rakousku za Marie Terezie koncipovat a podobně, no tak se ta práva stavěla jako mimo povinnosti, protože o povinnostech nebylo pochyb. Každý znal své povinnosti. Každý znal své povinnosti k rodině, k obci, ke státu. Ty povinnosti byly zřejmé. Čili tady se nově vytvářelo vedle těch povinností také samozřejmě katalog těch lidských práv. Jo. A bylo zřejmé, že jsou ty základní práva, právo na život. Že nikdo nesmí být toho života zbaven. I rakouské právo už za Marie Terezie se koncipovalo, že je právo usilovat o své štěstí, jak to má třeba americká ústava. Že? Právo usilovat o své štěstí. Právo na lidskou důstojnost, že nelze s tím člověkem zacházet. To byly ty základní lidská práva, která tady přišla jako zjevení. Najednou, kdy se přicházelo na to, že ty lidé mají tato základní lidská práva, říkalo se od Boha, prostě daná od narození, nikdo jim je nedal, nikdo jim je nemůže vzít také tyto práva, jsou to součástí toho člověka. To jsou prostě základní lidská práva. A prosadit toto myšlení bylo v té společnosti, v té feudální a doznávající feudální společnosti velice složité. I to, za toho kapitalismu to bylo velice, velice složité. Takže to je, a tady třeba, prosím vás, je třeba říct, že velikou zásluhu na koncipování těchto práv má křesťanství, protože křesťanství křesťané poprvé přišli s myšlenkou, která do té doby nikoho nenapadla, totiž myšlenkou, že lidé jsou si rovni. To je ten obrovský přínos křesťanství, že do té doby v těch starověkých společnostech nikoho ani nenapadlo, že by si lidé byli rovni. Bylo jasné, že jsou otrokáři a otroci, bylo jasné, že jsou podaní a šlechta, bylo jasné, že jsou bojovníci a lidé, kteří musí pracovat. Do toho se lidé rodili, nikdo o tom nepochyboval. A najednou tady přijde skupina lidí, kteří říká, ne, všichni jsme si rovni, byť před tváří Boží, ale jsme si tedy rovni. A to byla ta revoluční myšlenka, která vedla k tomu obrovskému rozšíření křesťanství po celém světě. Myšlenka lidské rovnosti a na tu rovnost trošku zapomínáme. Jenže bohužel v tom 20. století a dneska v současné době zejména se ten katalog lidských práv rozšiřuje. Každý má dojem, že zvláštní způsob jeho života je lidské právo. Máme právo odmítnout očkování svých dětí. Že máme právo na zvláštní způsob života, na porod doma, bez dohledu lékařů. Že to všechno jsou lidská, nic proti tomu, ať si každý žije podle svého. Ale lidská práva je něco jiného. Lidská práva je to, co je nám na při narození, co musí být vždy respektováno, ať si o tom myslíme cokoliv. A to je právo na život, právo na lidskou důstojnost. A vede to pak k tomu, co já jsem nazval Breivikace lidských práv, kdy i ten vrah Breivik, ten člověk šílenec, který v tom Švédsku povrazil těch více než 70, se dneska dovolává lidských práv. Protože lidská práva jsou porušována. On má k dispozici 3 cely, ale myslí, že to není dost, že prostě nejsou jeho lidská práva. Čili kam jsme se to s těmi lidskými právy dostali? Jo? To vymyká se to už tomu pochopení a proto to pojetí lidských práv, tak jak je dneska odtržené od povinností, se prostě dostává někam jinam, než bylo původně zamýšleno. Za všech okolností musí být zachována lidská důstojnost každého člověka, ať se proviní jakkoliv, ať se chová jakkoliv. Jeho lidská důstojnost musí být zachována. Ale každý měl právo na bydlení, jaké si vybere, že měl právo na všechny možné požadatele, tak tomu není. Má právo usilovat o své štěstí, to jistě, ale musí to vycházet také z jeho schopností, možností a podobně. Teď začnu trochu ze široka a navážu postupně na ten fenomén inkluze, ale trošku z jiné perspektivy, v rámci lidských práv, abychom to trošku provázeli a posunuli se kapku dále. Od 1. ledna 2012 existují zaměstnanecké mateřské školky zřízené pro účely vzdělávání dětí zaměstnanců. Existují také rodičovské skupiny, u kterých je umožněn daňový odpočet jednak zřizovatelů těchto školek a jednak rodičům na náklady, které za dítě v té školce zaplatí. Což je fajn, je to moderní vzdělávání dětí, ale chci se vás zeptat na neziskové organizace, které vstupují do výuky ve školkách i ve školách s cílem protěžování multikulturních osvětových programů. Činí tak atraktivními formami různých her, maňáskových divadel a tak dále. Hovořím tady specificky o těch školkách. Psychomanipulačními různými technikami, kdy vytvářejí podprahové emoční naladění nebo přípravu těch dětí pro pozdější multikulturalizaci společnosti. Jak má právní řád, právní systém vzdělávání dětí postihovat snahy o politizaci výuky? Že jedna věc je občanská výuka, dějepis a tak dále, tam jsou ty kontury nepříliš zřetelné, že tam se to mísí ta politika v rámci popisu nějakého feudálního panství, utlačovaných rolníků, tak nějaká politická ideologie si z toho může vzít nějaké paralelní případy, ale setkáváme se dnes s pozitivním vykreslováním konkrétních ideologií, doktrín, kde jsou ovšem zamlčovány násilné agresivní stránky. Takže jak by měl zákon rozlišovat vstup cílených politických ovlivňování dětí jednostranně uspůsobenou formou výkladů, výuky? Jaký na to máte názor? No, to jsou ovšem otázky na několikadenní vědeckou konferenci, kterou patrně tady asi nenahradíme. Řekl bych, že, abych se vrátil na začátek, že ty dětské skupiny při zaměstnání jsou velice užitečné. My u nás na úřadě veřejného ochránce práv máme takovou tu skupinu zřízenou, jsou tam děti zaměstnanců, je to velice užitečné a samozřejmě všechny tyto nové formy vzdělávání jsou dobré. Já bych nebyl tak kritický k tomu, pokud se ty děti ve školách dovídají o jiném světě nebo o jiných věcech, které dosud neměli možnost poznat. Já samozřejmě už jsem vysokého věku, takže těžko říkat, co já jsem slyšel ve školách, ale to, že se lidé dovědí o tom, že existuje také muslimský svět, který pokrývá velkou část lidí na této zemi, že existují jiná náboženství, jiné víry, jiné kulturní okruhy, je samozřejmě jistě správné. Pokud to nebudeme kategorizovat, pokud nebudeme říkat, že něco je lepší a něco je horší. To, jakmile toto bychom do toho zavedli, jakmile bychom říkali, že někteří jsou lepší, někteří horší, tak bychom samozřejmě už se dopouštěli něčeho, co možná není. A ten multikulturalismus, no podívejte se, dneska kde kdo, včetně německé kancléřky Jádenko ještě konstatuje, ten multikulturalismus selhal. Že prostě se nezměnil v ten tavící kotlík, jako to bylo při vzniku Spojených států amerických, kdy přicházeli nejrůznější lidé a všichni jsou Američané. Že? To se povedlo jenom v těch Spojených státech, nikdy jinde už se to nepovedlo. Vidíme, co je v té Francii, v té Belgii, co je v Anglii a podobně. Všichni jsou Angličané, ale je to jiný národ, jiný způsob života, jiný okruh, jiný kulturní okruh a podobně. A to je samozřejmě pro tu Evropu tragické. A není to nic, co by bylo pro tu Evropu užitečného. To prostě se stírají ty rozdíly a vede to spíše ke střetům. Čili jestliže informujeme děti o jiném světě, tak je to samozřejmě v pořádku. Ono také dneska při rozvoji těch informačních technologií už dneska také ani tak moc nezáleží, co se ty děti dovědí ve škole, protože to, co se dovídají jinde, informace mají z jiných pramenů a podobně, jsou samozřejmě daleko obsáhlejší, daleko větší. Ta škola by spíše měla vést k socializační funkci, chápání těch kolektivních, tomu veřejnému zájmu a těch zájemných stavů podobně, než o mase vědomostí, která je dneska k dispozici na jiných úrovních. Myslíte, že se potřebujeme nějak připravit proti plíživému procesu islamizace postupným schodištěm požadavků salámovou metodou? Zaznamenali jsme v posledních týdnech kauzu Aquapalác Čestlice na Praze 10, patřící miliardářovi Pavlu Sehnalovi za ODA, kde se muslimky chodí koupat v zahalení připomínajícím venkovní oděv, zvaný abája. Oni tvrdí, že to jsou burkiny, ale mnoho expertů tvrdí, že to byla abája v těch fotografiích, které kolují na sociálních sítích. Na druhé straně tu máme striktní zákaz pánských bermudových plavek, ale i reportér, který se chtěl vykoupat v mnichské kutně jako tradičním oděvu, byl vyhozen. A jsou tu samozřejmě otázky, co se týče hygieny, ale nad tím vším se klene takzvaná kulturní mikroagrese, kdy muslimská komunita zkouší další trik vystavováním na oděv cizorodého prvku a vynucováním si jeho přijetí na většinové populaci. Podobný pokusný balonek jako třeba Černoch na letácích z Lidlu, že? Šátková kauza paní Ivanky Kohutové, k tomu se taky dostaneme za chvilku, rozvířit společenskou debatu, rozdělit lidi na ty dvě skupiny, tradičně na ty správné progresivní liberály, co v zájmu jakési pseudosvobody ustoupí, a na ty špatné monoteistické konzervy, které tvrdošíně neustupují, jo? Přičemž ofenzivní linie zadání je zcela jasná. Tak jaký z toho máte pocit? Jde o salámovou metodu kladení dalších a dalších požadavků? No, to už do toho vznáší, je to hodnocení, kterému já bych se chtěl velmi vyhnout. Jestli říkáte, že někdo nám něco vnucuje a tak dále, to prostě asi tak úplně pravda není a já rozhodně bych s tímto nevyjádřil nějaký naprostý zvrh. Podívejte se, kauza těch takzvaných burkin. No o co tady jde, prosím vás? Přece chceme předpisovat tvar plavek někomu, ať si přece plavky nosí každý, jaké chce. Přece to, co dneska vypadá jako burkiny, no tak před 50 lety nosily naše babičky běžně. Ten koupací oděv prostě zakrýval celé tělo ještě ve 20. letech. Máme fotky, jak v čem chodili lidé do vody. Pokud to jsou plavky, tak ať si každý nosí na hlavě ve veřejném prostoru, co chce. A brát to jako úkorně, brát to jako útok na náš způsob života, no tak jsou lidé, kteří nechtějí žádné plavky, že jo, chodí na nudistické pláže, no tak ať tam tedy chodí, kde si vytváří vlastní komunity, protože to nelze pokládat za něco, co by nám bylo vnucováno, nebo za něco agresivního. S těmi burkinami je to samozřejmě nedorozumění, protože ty burkiny bez pochyby jsou plavky. To jsou prostě plavky. Jestli tam někdo chodí v šatech, tak jak to vidíme v těch muslimských zemích, kde ty lidé skutečně přijdou v šatech a jdou v šatech do vody, to je jejich problém. Ale to je věcí správce koupaliště, jak to posoudí, jestli opravdu se převlékají do plavek a podobně. Pokud někdo zakazuje bermudy, no tak pak musí samozřejmě zakázat ty burkiny, že? Protože pak bychom se dostávali do záležitosti, která by porušovala už tu rovnost těch lidí, že jo? Ale jako já si rozhodně myslím, že ten pozornost se tomu těm burkinám věnována není adekvátní. Pokud to jsou plavky, pokud žena chce mít takovýto oděv, ať ho tedy má, rozhodně si nemyslím, že by to bylo něco. Ale samozřejmě souvisí to s těmi širšími otázkami. Kam až budeme, že jo? Kam až se přiblížíme tomu muslimskému, co všechno bude samozřejmě respektováno. A ještě jedna věc je důležitá při tom posuzování. Přece každý, kdo se vrátí z Tunisu, z dovolené, z Egypta z dovolené, kolik tam těch burkin viděl, prosím vás, kdo tam nosí ty burkiny, to přece není obvyklé v tom muslimském světě. Dokonce ani ten šátek nebo na hlavě nebo tyhle nejsou obvyklé. Miliony muslimek to přece nenosí nic takového, že ať nám nikdo netvrdí, že to je výraz toho náboženství. Je to výraz určité části toho náboženství, takové ty nejkonzervativnější části. A my se tady dostáváme na absurdní situaci, že to zahalování ženy ať už do těch různých oděvů nebo i do těch burkin, přece není důsledkem ničeho jiného, než jiného nerovnoprávného postavení ženy. Ta žena přece to zahaluje ne proto, aby byla krásnější, ale že je jiná, že má jiné postavení v tom manželství ten muž. A my se dostáváme do absurdní situace, že ti, kteří nejvíce volají po rovnosti, nejvíce volají po lidských právech, tak se zastávají toho, co je symbolem té nerovnosti těch lidí. To je stejné, jako když s tibetskou vlajkou dalmátské despocie, lamaistické despocie, která zrušila otroctví až v roce 1958, kde rolníci živili kastu lámů, že jo, tak tuto vlajku vydáváme za symbol svobody a každý, kdo s ní běží po pražských ulicích, domnívá se, že bojuje za svobodu, za lidská práva, přestože to je přesně tedy opačně. Je to odtržené od zdravého rozumu a je to samozřejmě posunuté tu společnost do nejednoty, do agresivního vnímání té odlišnosti a to je, myslím, veliká chyba. Nemůže se nám to rozhodně v budoucnu vyplatit. Když pohlédneme k našim sousedům, tak například Rakousko novelizovalo zákon o islámu platného od roku 1912. Dnes jen samotné Vídni mají 12% muslimů a podle posledních údajů muslimští studenti svým počtem převyšují studenty katolického vyznání. Jak bychom se my měli připravit, abychom se postupně nedočkali metafory v podobě Staroměstského náměstí 21. srpna minulého roku 2016, kdy na Staroměstské náměstí přijel džíp s islámskými bojovníky, převlečenými samozřejmě střílejících z makety, zbraní s obloudem a tak dále, jestli si vzpomínáte na ten happening, tak abychom se nedostali právě do tohoto stavu, pokud to skutečně přeženu, ale abychom se vyvarovali určitého vytváření jednak paralelně žijících společností no-go zón a dalších neduhů právě ve spojení s multikulturalismem praktikovaného hodně právě v západních zemích Evropy. Tak recesistickým vystoupením se patrně vyhnout nemůžeme, vždycky někdo přijde na nějakou blbost, no proč ne, ať si tady hrají, ale samozřejmě má to širší důsledky. Měli bychom se snažit zabránit vzniku těch zón, která jsou v jiných městech. Obávám se, že o tom zatím máme jenom velmi mlhavou představu. Nemáme žádné město, v jehož podstatné části by probíhal život podle jiných zákonů, jiných pravidel, jako je tomu v Paříži, v Bruselu, v Londýně, Manhattanu a podobně. To je věc, kterou si zatím neumíme, a kdo to neviděl na vlastní oči, tak si to představit prostě neumí. Tam se ty západní společnosti dostaly, nyní nevědí, jak z toho, abychom se měli snažit, aby se to prostě nestalo. Aby u nás nevznikala paralelní společnost, aby tady nebyly dva národy Čechů, Moravanů, aby tady nebyl jiní lidé, kteří vyznávají jiné hodnoty a podobně, jiný způsob uspořádání světa a podobně. To je pro tu společnost samozřejmě zničující. A zákon o církvích a náboženských společnostech samozřejmě už má za sebou nějaká léta a vyžaduje nutně změny. Například v tom, že církve nemohou být financovány ze zahraničí. To je velice důležité. Musíme také odlišit církve, které jsou u nás jaksi doma. A také ten zákon už dneska s tím počítá, že třeba náboženské školy nebo kaplany v armádě mohou zřizovat jenom církve, které jsou u nás jaksi zdomácnělé, které jsou jako přijímány jinak než jiné církve. Čili i ten zákon vyžaduje určitou už novelizaci. Potřebujeme asi zákon o islámu, bychom řekli, co je ještě náboženství, to je ještě víra, ale co už teda to přesahuje. A to je pro tu budoucnost velice důležité. A je to jedna z těch věcí, o kterých mluvíme tady od začátku, že se do toho nikomu nechce. Pod vlivem té respektování té politické korektnosti máme dojem, že bychom se dotýkali něčích práv, že bychom si vypočítali nekorektně vůči někomu, kdo trošku jiný. Ale to je samozřejmě chyba a my se tomu stejně nevyhneme. Jako se dneska nevyhnou západní zemi tvrzení, že multikulturalismus selhal, že prostě musí jinak si uprchlíky a tak dále. Či to všechno dospívají postupně, ale měli bychom už to od začátku vědět a od začátku tyto věci řešit jiným způsobem. Vy se třeba specializujete na stavební zákon, co třeba stavby mešic s minarety, vesnička, kde stojí křesťanský kostelík a vedle mešita s minarety. To je to samozřejmě extrémní případ, ale žádné právo u nás neurčuje, že se tak nesmí stavět mešity. V té vesničce bude třeba 51% obyvatel tvořit muslimská komunita nebo přechodně přihlášených obyvatel. Mimochodem, když o tom hovoříme, tak v listopadu v roce 2015 byla v České republice ratifikovaná úmluva o účasti cizinců na veřejném životě na místní úrovni. Takže cizinci mohou budovat svoje vlastní sdružení pro obhájbu svých zájmů, své kulturní svébytnosti, takzvané zakládat vlastní odbory. A mimo tuto úmluvu mohou kandidovat na místní zastupitelstva. Takže to není nic zas tak až nereálného mešita na vesnici, kde nějaký počet obyvatel převýší zastánci výstavby této mešity. Takže jak se toho vyvarovat? Je to nějakým způsobem u nás postihované? No tak pokud je o postavení cizinců, víte, ciklení samá se vrátím, ale řekl bych tohle. Je samozřejmě správné, že cizinci, kteří jsou tady usedlí trvale, tak se mohou podílet na veřejném životě. Ale na straně druhé nemáme žádný zákon, že se u nás musí používat čeština ve veřejném životě. Nemáme žádný jazykový zákon. Na Slovensku my to nemáme. No my ho nemáme, takže když zvolíme Vietnamce starostou, a v mnohých obcích k tomu není daleko, a on bude hovořit vietnamsky, kdo mu v tom zabrání? A říct, že bychom měli přijmout jazykový zákon, když profesor právnické fakulty navrhl, aby se ty otázky národa vložily do ústavy, tak se setkal nejméně s pokrčením ramena, s nepříliš nadšenou odezvou. Že? Čili i tyto věci je třeba tedy zvažovat. No a pokud jde o ty stavby, já bych se nechtěl dožít situace, kdy vedle barokních věží vesnických kostelíčků bude stát také minaret. Ten minaret měl svoji funkci, středověku on svolával ty věřící, to prostě není zapotřebí a my si tu krajinu prostě musíme chránit. Jako nemůžeme postavit kdekoliv, cokoliv, no tak ani tu mešitu, která je cizí prostě těm našim národním zvyklostem, bychom neměli prostě pouštět. Je to jiný kulturní okruh, není to žádná diskriminace nikoho, ta modlitevna se může zřídit, mohou se věřící svolávat, a abychom zasahovali do krajiny tímto způsobem, bych považoval za nepřirozené, odporující našim zvyklostem, a přece i ty zvyklosti, které tvoří náš způsob života, si můžeme zachovat. Přece zachování našeho způsobu života je naše jedno z nejzákladnějších práv a bránit na to náš způsob života přece nemůže nikomu připadat za zvláštní nebo vrušování práv jiných. To prostě takto vykrát bychom rozhodně ty práva neměli. Co třeba, a teď se právě k tomu dostáváme, jde o žalobu, kdy ředitelka střední zdravotnické školy Ruska v pražských Vršovicích, doktorka Ivanka Kohoutová, byla žalovaná za to, že 2 muslimkám neumožnila ve škole nosit šátek. Šlo tu ale o dokumentaci o přechodném otrvalém pobytu v České republice. To teď není důležité, podstatné, ale zaměříme se na ten hijab. Je tohle symbol, nebo to symbol není? Viz třeba řeholní oděvy, že jo, a tak podobně. Nebo zákon o sekulárním školství ve Francii, platný od roku 1905. Jak se s tímto vypořádat? Jedním z argumentů totiž je tvrzení, že muslimský šátek je výrazem náboženského přesvědčení. Dívky prý neměly používat šátek při nemocniční praxi a laboratorních pracích. Takže když u laboratoře najednou náboženství neplatí, tak proč neplatí třeba i u jmenovaných slov nebo počítání zlomků? No, tato debata nás čeká. To je to, co před námi, protože ta kauza zdravotní školy nic takového neřešila. na rozdíl od běžně tradovaný, dokonce i v zahraničí tradovaný, já jsem četl jakýsi článek o tom z francouzských, že se tato kauza řešila, že se řešily muslimské šátky v souvislosti. Nic takového se prostě neřešilo v té žalobě nebo v té kauze. O žádné muslimské šátky nešlo. Tam šlo prostě o to, že ta dívka se nestala žákyní té školy. Tu kauzu jsem původně dostal na starost já, protože mě předchozí veřejný ochránce práv doktor Varvařovský pověřil jednáním o diskriminaci. Já jsem samozřejmě při prvním přečtení zjistil, že to se šátky nemá nic společného, že oni ani nemohli být zakázáno ty šátky, když se ani žákyní nestala, či je to problém o něčem jiném. Tam bylo to, jestli ona, a samozřejmě soud při prvním jednání to také pochopil, ona se nestala žákyní školy, či nemohli být jako žákyní nic zakázáno. Že? Čili tato debata je stále ještě před námi. Samozřejmě musí odlišit, má někdo šátek na hlavě, nebo jestli zakrývá celou postavu. Dneska už je řada rozhodnutí jiných soudů, že zakrývání celého obliče nebo celé postavy prostě není přípustné. Moje stanovisko je takové, ať si ve veřejném prostoru nosí na hlavě každý, kdo chce, co chce. Tam přece žádné omezení bychom neměli stanovit. Ale jestliže máme stanovené žáci ve škole, nemají mít pokrývku hlavy, no tak prostě všichni žáci. Podle mého názoru nejsme náboženským státem, kde by náboženství mělo právo přednost před ostatními právy. To není tak natolik významná věc, aby rušila všechny ostatní práva. Především to nesmí rušit rovnost, podle mě. Ta rovnost je důležitá. Rovnost těch žáků je věc, se které musíme vycházet. Jestliže všichni, pak všichni, a když ne všichni, tak nikdo. To musíme říct teda, jo? Jestliže teda nemůžeme... Ten muslimský šátek není něco vyššího, než je nějaká čepice nebo jiný šátek, nemuslimský šátek. No tak muslimský šátek nebo nemuslimský. Jestliže žáci nemají mít na hlavě při vyučování nebo podobně, nebo jestliže mohou, tak to se musí týkat ale všech. Jestli je budeme odlišovat podobně. No, sekulární. Víte, ono s tou sekularitou toho našeho státu, my se tím velice chlubíme, máme sekulární školství, ale máme státní svátek Velký pátek. Co pak to není náboženský svátek? Jo, čili dejme si velký pozor na to, co se nám může objevit. A jak dlouho bude trvat, než někdo přijde na to, že také svátek Ašúra bychom měli slavit jako moc. Když slavíte velký svátek, Velký pátek, není pravda, že jste sekulární, slavíte Velký pátek, velikonoční pondělí, no tak slavte také náš muslimský svátek. A jak na tohle budeme odpovídat, jestliže křesťanský svátek slavíme, muslimský nechceme slavit? To je debata, která je před námi, to zdaleka není vyřešené. Nebo tu máme dále třeba sňatky dětí. Podle našeho práva jsou sňatky nezletilých dětí vyloučené, ale třeba do Německa přicházejí migranté, kteří sebou přivádějí 14-leté nevěsty, manželky, a kteří legálně uzavřeli sňatek podle práva svojí země. A teď přicházejí do jiné země, do Evropské unie, do našeho prostoru. Jak se k tomu máme postavit? Odloučit je od sebe, nevpustit je sem? Nebo jak se k tomu postavit? Protože takovéto případy dětských nevěst jsou známé, třeba v Nizozemsku dále. Holandská televize RTV Noord uvedla, že v roce 2014 požádalo v Holandsku o azyl 34 dětských nevěst. A k těmto nevěstám je třeba připočíst dalších 22, které jsou za manželem žijícím v Holandsku na cestě. Tyto informace jsou získané z interního dokumentu Služby pro integraci a naturalizaci. A dále Ineke von Windeová z Centra proti obchodu s dětmi a obchodu s lidmi tvrdí, že se počet dětských nevěst nejméně strojnásobil. Podle ní jde přibližně o 3 dívky týdně, čili rok má 50 týdnů, takže zhruba 150 dívek. I v Dánsku jsou známé další případy. Takže když už tato situace v Evropě probíhá, jak to řešit už vlastně ex post? My jsme se tu bavili, jak tomu předcházet. To je jedna věc. Ale když ta situace už v některých zemích Evropy panuje, tak jak tohle řešit, pokud by vám přistála na stole jako zástupci ombudsmana tahle záležitost, pokud byste se setkali s tím, že se něco podobného, nějaký případ odehrává tady v České republice? No, doufám, že se toho nedožiju, ale problematika dětských nevěst v celé té nahotě, mám-li to tak říct, ukázala západnímu světu, že ty práva jsou neslučitelná. Že prostě si musíme vybrat, jaké právo budeme prosazovat. Že nemůžeme říct, že všechna práva jsou si rovna. Lidé jsou si rovni, ale práva nikoliv. Zapomeňme na to. Práva si nejsou rovna. Jsou některá pro nás přijatelná, některá nepřijatelná. No a dětské nevěsty to ukázaly. No jestliže v některých zemích je možnost uzavřít sňatek 9leté dívence, no tak je to jejich věc, je to jejich společnost. Prosím, my nebudeme dělat žádnou invazi, abychom tomu zabránili, ať si tam dělají, co chtějí. Je to jejich svobodná volba. Ale prostě v Evropě to možné prostě není. A není žádný důvod, abychom takovéto právo, takovéto zákony prostě respektovali. A tady na těch dětských nevěstách je to vidět. To prostě odporuje našemu právu, odporuje to našemu způsobu života a my to prostě musíme odmítnout. Ze začátku i ten západ byl zaskočen. Byly to spaky. Oni žijí spolu, můžeme od sebe odtrhnout. No jak bychom nemohli? My prostě musíme od sebe oddělit. Chcete-li žít u nás, musíte se oddělit. Čili tady je třeba říct, musíte si zvolit. Buď budete žít podle svého, anebo podle našeho. A to je to, co se evropští politikové prostě bojí říct. Ta Evropa je řízena lidmi, kteří se toto bojí říct. Musíme prostě jim říct, buď budete žít podle svého, nebo podle našeho. Budete žít podle našeho, ano. Pojďte k nám, buďte s námi bydlet, vídáme vás. Chcete žít podle svého, vraťte se. U nás prostě tohle možné není. A ten problém dětských nevěst, to jednoznačně ukázal a je třeba, aby to politikové konečně pochopili. A myslím, že se to děje, že to začínají chápat, že prostě to nemožné. Podívejte se, my máme deklaraci lidských práv, schválenou OSN, podepsala ji naprostá většina zemí, i Česká republika posledně, či ta deklarace lidských práv uznává. Ale málo kde se ví, že muslimské země neuznávají tuto deklaraci. Oni mají deklaraci práv muslimských států, odlišnou od všeobecné deklarace lidských práv. Naše představa, že lidské práva platí všude a neomezeně, jsou prostě lichá a pokud to nějaký politik tvrdí, no tak se prostě mýlí, tak to prostě není. V muslimských zemích platí jiná deklarace lidských práv, která je jiná. A tam je vidět velice dobře ten rozdíl. Zatímco v naší deklaraci lidských práv je, že muži a ženy jsou si rovni, no tak nic takového v muslimské deklaraci práv není. Tam je řečeno, že žena má svá práva a své povinnosti. Odlišné od mužů jsou práva mužů a práva žen. Já neříkám, že by ta deklarace nepřiznávala ženám žádná práva. Nikoliv. Ona přizná, ale říká, že muži a ženy mají odlišná práva. Když to my říkáme, že mají práva stejná. A to je ten podstatný rozdíl, který by si konečně evropští politikové měli uvědomit, že neplatí. To je ta debata, že musíme naši politikám vědou, že mají hájit lidská práva. No jistě, musí hájit lidská práva, ale u nás, u nich platí jiná práva, jiná. Oni se rozhodli mít jiná lidská práva, je to jejich stejné právo, jako my máme právo svoje práva tvořit a dočovat. Budeme končit. Mám pro vás takovou, řekněme, poslední filozoficko-sociologickou otázku. Politici rádi říkávají, že musí konat opatření proti vůli lidu. Opatření, která jsou nepopulární, ale oni musí v sobě nalézt přece tu mravní sílu, to odhodlání, postavit se veřejnosti, odolat svodům, dělat to, co lidé žádají. Máme tu řadu takovýchto expertů, kteří si přímo libují v otřepaných proklamacích nebo frázích o tom, že to, co chtějí lidé, je populismus a oni přece vědí lépe, než jejich přihlouplí voliči, co je to nejsprávnější, protože pouze oni jsou ti nositelé veřejného blaha, jen oni nesou tu pochodeň svobody a demokracie, oni jsou jsou ti vykladači pravdy a lásky a arbitři morálních hodnot, etických kodexů. Nemáte takový pocit, že se tu formuje určitá skupina samozvaných elit, můžeme je nazvat také, řekněme, aristokracie, která má pocit vlastní, řekněme, výjimečnosti, výlučnosti, intelektuální převahy, nadřazenosti, a tyto skupiny uplatňují vlastní pravidla takzvané demokracie, a pokud s nimi lidé nesouhlasí, tak ne, že by si demokraticky snažili obhájit svoje stanoviska, ale místo toho začnou hystericky vřeštět, co si o ruských agentech, Kremlem placených rozvracečích nebo štváčích, nebo klasicky obligátně delegitimizovat oponenty nálepkami nacistů, xenofobů, rasistů nebo extremistů. To určitým způsobem interpretuje i maďarský ekonom László Bogár. Tak nevznikají tady podobné skupiny vykladačů veřejného blaha, jak jim pracovně říkám, těchto elit aristokracií? No, já nejsem ani filozof, ani sociolog, těžko jsem na takovou otázku samozřejmě odpovídám. Ale máte samozřejmě pravdu v tom, že se vytváří, nebo je uměle vytvářen rozdíl mezi názorem obyčejných lidí a názorem nějaké elitní skupiny vzdělanců. To je novinka, prosím vás. To přece nikdy u nás takhle ostře formulováno nebylo. Zejména v českém národě, kdy jsme neměli žádnou šlechtu. Historie českého národa je odlišná od vývoje třeba v Maďarsku nebo v Polsku a podobně. My jsme neměli žádnou šlechtu národní. Šlechta byla, neměli jsme národní církev. Jo. Vycházeli jsme ten plebejský národ, těch obyčejných lidí. I politikové se takto cítili. Ale najednou se tady vytváří dojem, jako by to nebyla pravda. Samozřejmě platí, že většina nemusí mít pravdu. Přece celé lidské dějiny nás poučují o tom, že většina nemá pravdu. O lidských právech se samozřejmě nehlasuje. Samozřejmě. To je ten husitský bojovník, který po té bitvě říká, kolik těch křižáků bylo před tou bitvou. Kdyby jsme nechali hlasovat, tak oni vyhráli. Ale my nemůžeme nechat hlasovat. My prostě své práva musíme prosadit. No. Či to ne, o lidských právech se nehlasuje. A to je... Většina nemá pravdu, ale je otázka, kde se ta pravda zjistí. A demokracie říká, že pravdu má většina. No, politik, který nerespektuje toto demokratické pravidlo, no tak se dostává na úkol fakulty vysoké školy, filozofa, sociologa, kteří mohou vycházet, říkat odlišné názory, ale politik... No, politik přece musí hledat tu cestu s těmi lidmi. Samozřejmě může říct nepopulární věc. Trest smrti prostě u nás být nemůže z řady důvodů, i když si myslíte něco jiného. Jo? Čili trestat pachatele musíme, i když si myslíte, že by to mělo být jinak. To je hledání, ale musí být společnost, nikoliv odmítnutí. Masaryk samozřejmě se mnohokrát dostal do rozporu s českým národem. Hilsnerova aféra, rukopisová aféra, samozřejmě, ale nebyl jako politik, byl to profesor univerzity, či tam mohl říkat své názory. Ale politik se musí zakládat, vycházet s těmi lidmi, komunikovat s nimi, hledat s nimi společnou cestu. Pokud bude proti ním, no tak přestane být politikem, demokracii lidé nezvolí. A pokud někdo dostane tak daleko, že prostě si myslí, že on proti vůli, no tak se stane diktátorem, který své názor říká těm lidem, a tak to v moderní společnosti prostě fungovat nemůže. Těmito slovy doktora Stanislava Křečka, nikoli tedy advokáta, a doktora Stanislava Křečka končíme dnešní rozhovor na Svobodném vysílači. Pane doktore, moc vám děkujeme za vaše názory, stanoviska, se kterými jste nás obeznámil, a vám, vážení posluchači, za pozornost. Snad jste sledali tuto debatu dostatečně inspirativní natolik, abyste vydrželi až do konce. A my vám, pane doktore, děkujeme a já také děkuji. Mikrofon Svobodného vysílače získáme někdy příště. Já také děkuji za pozvání, bylo to velice zajímavé a zdravím všechny posluchače. To byla slova doktora Stanislava Křečka. Poslouchali jste Svobodný vysílač, studio TAPIN Radio, a z cyklu pořadu Hovory u klávesnice se s vámi loučí, hezký zbytek dne přeje a naslyšenou příště se těší Vítex.